ty firmy byly, bych řekl, každá úplně jiná. Byly velmi odlišný a přesto každá něčím jako mimořádně zaujala. Jo. Někdo s svým příběhem, někdo svým produktem, někdo svojí prezentací. Myslím si, že to je pro mě osobně jeden z nejtěžších ročníků, abych jako dal těch 10 bodů a dal někoho na první místo. Myslím si, že dřív než kdy jindy využiju možnost dát stejný bodový ohodnocení více firmám.